Nazdar bando, já jsem Steak a vítám vás u nového videa. Bando, dnešní video bude tak trochu speciální, protože bude rozdělený hnedka na dvě části. V první části se podíváme na úplně první chameleonní telefon, který na slunci mění barvu. Uděláme si o něj i soutěž a v té druhé se podíváme na nejdivnější telefony, které kdy byly v historii vyrobený. Na ten chameleonní telefon jsem strašně zvědavý a teďka se jdeme na něj podívat. Poslal mi ho přímo Realme a je to úplná novinka. Realme 9 Pro Plus. Já jsem se na to tady vzal i GoPro, to máme hnedka ze dvou pohledů, no a my si to jdeme otevřít. O, jo, to já tady toho mám víc, já tady mám i dárečky. No, každopádně, tady máme ten telefon, na ten se za chviličku podíváme. Inteligentní plastelína, to je hodně zajímavý dárek, děkuju. No, ještě tady něco je. Já jsem od nich dostal i Wi-Fi LED pásky. Kámo, tak to si někam nalepíme. A nějaký dopis. Vážení přátelé značky Realme, i když to možná tak na první pohled nevypadá, právě v ruce držíte tři světelné nástroje. Plastelína, která v noci svítí, LED pásky jasný a Realme 9 Pro Plus. OK, jdeme na to. Kámo, já jsem na to strašně zvědavý. Vy víte, že na novinky od Realme dělám recenze strašně rád, protože za tu cenu, za kterou to pak je a jak to fotí, plus ty další funkce, jakože tohle chameleonní telefon, tak to je prostě paráda. Počkej, to bych si mohl natočit, tak to rozdělávám, že? Tak, jo, jasně, já to vždycky zapomenu, že tady na úvodu je tohle. Je tady i obal. Nesklamali. I k tomuhle telefonu dostanete už v základu rovnou kryt. Palec hore. No a tady máme ten telefon. Hned jak si o něm něco povíme, tak jeden z vás tenhle ten telefon i vyhraje. Tohle to je teda barva Sunrise Blue, která na slunci mění barvu z takhle modrý na červenou. Jak vidíte, samozřejmě to chytře natáčím v noci, vole. Já se na to... No, co je tady ale ještě hodně zajímavá věc, tak je například nabíjení tohohle z toho telefonu, protože už jenom to, že má 4500 mAh, což je obrovský číslo baterky, která vám opravdu hodně dlouho vydrží nabitá, tak je i 60W rychlonabíječka. Je to tahleta. Kámo, mě by upřímně zajímalo, kam se to až bude posouvat ty nabíječky. Já ho zapnu a rovnou zkusím tu nabíječku, fotky a všechno. Tak už ho mám za play, každopádně úplně první věc, kterou bych chtěl zkusit, tak je právě ten chameleonní efekt. Takže se teďka v čase přesunu na zítřejší ráno a mrknem se, jak to mění barvu na sluníčku. Tak, už jsme tady, máme 9 ráno a já jsem si řekl, že to musím vyzkoušet takhle na přímém slunečním světle, protože mě to strašně zajímá. Tak, teď je to modrý a když to teda takhle dám na to sluníčko, tak vidíte, jak je červený, kámo, tak to je tak hustý, že to změnilo barvu. Nejvíce to teda vidět na tom rozdílu u těch foťáků té barvy. Každopádně, teďka když pojete do tmy, tak to za několik minut vybledne, ale když s tím budete fungovat normálně jako ve dne, tak vám tahle ta barva může vydržet až 48 hodin. To je prostě šílený, že? Máte modrý telefon a najednou je takhle červený. Co chci říct, jo, tak návrháři z Realme udělali 200 návrhů, než to dopadlo takhle, takže to nebylo hned. Ale je to fakt hustý, moc se mi to líbí. Teď je to hodně dobře vidět, takhle ve stínu, že to je fakt jako úplně červený. Tak, už je zase modrý. No a například, když teda už jsme byli u té barvy a teď jsme u toho designu, tak mě osobně se ten telefon hrozně moc líbí. No a hlavně ta barva, to je prostě šílená, že jo. Když se na ten telefon mrknete zepředu, tak si můžete všimnout, že přední kamera je umístěná takhle v rohu a je tam vyloženě jenom výřez na tu kameru a zbytek tak normálně pokračuje display. No a když už o tom mluvím, tak se rovnou podíváme na ty foťáky. Tímhle s tím se tam za mnou, věřím, že to budou krásné fotky. Tady vzadu můžete vidět tři čočky. Ta hlavní má 50 megapixelů. Pak je tady super širokouhlá čočka, co má 119 stupňů. A taky tady je makročočka a ta dělá krásné makrofotky už ze 4 cm. To můžu už takhle říct z prvního pohledu, tak se mi hrozně moc líbí ty barvy v tom displeji. Samozřejmě tady můžete fotit na noční scénu. Je tady dokonce i režim ulice. Já mám samozřejmě nejradši portrét. Tady jsem si takhle vyfotil kameru. Když to přiblížím, vidíte, jak je to prostě ostrý. Jak to vlastně krásně vytáhne ten předmět do popředí. Já si tady vyzkouším i přední kameru, protože ta mě u Realme vždycky bavila. A už můžu říct, že ty světla jsou úplně boží. Kámo, tak to je hodně dobrá kvalitka. Ty fotky jsou fakt čistý a mega pěkný. Na to, že to je přední foťák, jak to fotí fakt hodně dobře. Jinak, tady máte i další funkce tohohle toho fotoaparátu. Když tady mám ten mod ulice, tak tady se dá nastavit například i expozice, to znamená malování světlem, dopravní špička. To jsou pak takové ty krásné fotky, jak tam třeba někdo stojí a na té ulici jsou rozmazané světla od aut. Kámo, já chci si zkusit malování světlem. Tak, jsem fakt zvědavý, jak tohle to bude vypadat.
Kámo, tak to je hustý. Tady jsem si se trošku mázlej a to z toho důvodu, že jsem to fotil já sám sebe, ale kdyby vás někdo fotil. Kámo, to je mega! S tím se dá vyhrát, tyjo. Už v základu tady samozřejmě máte různý filtry, který můžete používat a je tam úplně nový filtr a to jsou 90ky, respektive 90s pop filtr. A video samozřejmě může natáčet i ve 4K. Další super věc je například tenhle ten display. To je 90Hz super AMOLED display, který má například i funkci toho, že dotykový senzor na tom displeji vám dokáže změřit tep. Procesor v tomhle telefonu je 8-jádrovej. Jak vidíte, tak ten telefon je i tenkej, má 7,99 mm. Pokud na něj chcete poslouchat hudbu, dívat se na nějaký videa nebo například filmy, tak má i duální stereo reproduktory. Z Dualit tady samozřejmě nechybí ani duální slot na SIM karty. Samozřejmě telefon podporuje 5G. Co? Mě přijde šílený na telefonu, že kdybyste na něm chtěli třeba hrát nějaký náročný hry, tak tenhle ten telefon má chlazení parní komorou. Takhle, já jsem tady dostal takový brief, kde jsou různé informace o tom telefonu a třeba ohledně toho chlazení, tak ten brief tady dokonce píše, že tenhle ten telefon má 5vrstvý chladící systém. Masakr. Má tu USB-Cčko, já zkusím ještě to super rychlý nabíjení. To je masakr to nabíjení. Hoši. Tak to je něco fakt jako hustýho, vidíte, jak rychle to nabíjí tu baterku. A to si vemte, že ta baterka má 4500 mAh. Co si budem, Realme neustále překvapuje. A tohle je hodně zajímavý telefon s hodně zajímavýma foťákama a skvělýma funkcema. No a jak jsem říkal na začátku videa, tak tenhle ten telefon může být teďka váš. Stačí, když mi sem do komentářů napíšete, na co všechno byste tenhle ten telefon využívali a já za týden vyberu jednoho výherce. A kromě toho, že ho vyberu, tak mu budu taky sakra závidět. Já každopádně děkuju Realme, že mi tenhle ten telefon takhle poskytla, navíc takhle dopředu, když má vlastně teďka premiéru. A my pokračujeme v druhé části videa. Hoši, na mě už to tady vyskakuje ty telefony, to budou vzpomínky. Já si úplně pamatuju, jak jsem byl malej a vždycky jsem se koukal do časáku, kde byla elektronika a díval jsem se na ty různý telefony. Tohle to je Motorola V70 z roku 2002, to je 20 let starý telefon. A já teďka vůbec netuším, proč to je takhle vyklápě. Co to mělo být? To je tam asi fakt jako zbytečný. To je ochrana tlačítek. A vidíte, jak ty starý telefony měly prostě ty antenky. Možná tady je mikrofon nebo nějaký mini repráček, že si to otevřel a tak si možná přijmul hovor, že jsi takhle telefonoval. Nokia 7600 z roku 2003. Koukám, že tenhle ten telefon už má barevný displej, což byla v té době velká věc. Každopádně nějak jsem nepochopil tyhle ty tlačítka, že jsou takhle zvláštní a ten telefon obecně je prostě hrozně divnej i do ruky, věřím. Jsi čtvercový telefon. Tenhle mobil si moc nepamatuju, když jsem byl malý. Že by se někde nějak extra prodával nebo že by se někde chytil. Každopádně Nokia v té době vymýšlela všechny možné verze telefonů a věřím, že nějaký ještě uvidíme. Jak když vidím, že jsou ty tlačítka takhle po bokách, tak mně to přijde hrozně divný, protože my třeba dřív, když jsme psali SMSky, tak jelikož jsme přesně věděli, kde jsou jaký tlačítka, tak jsme se na to nemuseli dívat. Já jsem třeba vždycky psal SMSky takhle pod lavicí, že jsem měl takhle telefon a normálně jsem psal docela rychle zprávy a nemusel jsem se na to ani koukat. Tady by mě to asi dělalo problém. O čem jsem mluvil? Tohle byl mobil, který chtěl mít úplně každý. Nebo aspoň minimálně já, protože v té době začínaly Gameboye a tohle byl, dá se říct, jeden z prvních herních telefonů. Nokia N-Gage z roku 2003. To byl snad první telefon s takovýmhle joystickem, ne? To ani nevím, že tady měl joystick. To je hustý. No, v té době prostě telefony fungovaly tak, že byly různý segmenty a každý telefon byl na něco jiného. Tenhle byl herní, pak vím, že existovaly telefony, které byly jako Walkmany, že prostě byly jenom na hudbu. Já měl nějaký, co to bylo, Sony Ericsson. Ten měl vzadu takovou výklopnou krytku foťáku a ten byl zase třeba na focení. I když v té době ty fotky z těch telefonů byly hrozný. Ale tohle to byl vyloženě telefon, který vypadal trošku jako nějaká ruční konzole. Kamo, jeho tak strašně chtěl tenhle ten mobil, když jsem byl malý a ty úplně skvělý. Co to je? To jsem nikdy neviděl. Samsung Sirin z roku 2005. Proč to má takovou divnou klávesnici? No to vypadá jako starý telefony, který vy někteří z vás už možná nepamatujete, ale třeba moje babička ho fakt jako hrozně dlouho měla a to byla pevná linka a tam byly dírky na číselníku takhle do kruhu, jako je tady. A vy, když jste chtěli telefonovat, tak jste museli tu dírku takhle vzít a takhle ji dostat úplně přes celý až na nějaký konec a to se pak počítalo jako to jednotlivý číslo. V té době ještě neexistovaly klávesnice na telefony. To bylo peklo s tím telefonovat. Tohle to asi by se s tím dalo naučit, ale je to prostě nelogický, ta klávesnice. Nokia 7280 z roku 2004. Já vím, že tenhle ten telefon existoval. Koukal jsem na ní právě v nějakých časopisech, ale i když jsem ho neviděl naživo a nevím, kde to má klávesnici, protože v té době jako jenom joystick nestačil. Má to tam někdy skryt.
skrytý, že to z toho vytáhnete. Kde jste měl tenhle ten telefon, jak to fungovalo? Proč se to takhle vysouvá a zasouvá? To je hrozně zvláštní. No je to divný, hlavně, že to má displej jako na stranu, že to nemá displej jako klasický telefon. Ale že na to musíte být takhle. No evidentně v té době designéři moc neřešili. BlackBerry, jasně. To byl první telefon, který měl klasickou klávesnici. A já si myslím, že je jediný. Nevybavuju si, že by teďka nějaký telefony měly klasickou klávesnici. Každopádně tenhle sem telefon je z roku 2014. No je to 8 let, to už je docela dlouho. Já bych si teda osobně telefon, který má klasickou klávesnici, asi nevybral. Dámy a pánové, tohle je Samsung Juke z roku 2007. Z nějakého důvodu si můžete hrát s tím displejem, že ho můžete pak ho dát na bok. Nevím proč, ale asi, asi to v něčem bylo dobrý. Je úplně zbytečný teda. Ale vypadá to, že to byl asi hudební telefon. Jenom hádám, protože na tom displeji je music. A většinou se právě propagovalo focení hudba hry. Haier P7 Penphone z roku 2007. Tak o tomhle telefonu jsem nikdy neslyšel. Každopádně v té době to fungovalo tak, že čím menší telefon, tím byl lepší. Takže se fakt jelo na minimalizaci, jak křivých tlačítek z nějakého důvodu, tak i co nejmenšího displeje, že se tam téměř nic neviděli. Každopádně Penphone, tak asi to dokázalo něco psát, nevím vůbec. Nevím, jestli to bylo jako upgradeovaný péro na nějaký interaktivní tabule, se kterým jste mohli telefonovat, ale vypadá hrozně divně. To bych si v životě asi nekoupil. Dámy a pánové, jak jsem mluvil o těch telefonech, tohle je Samsung Galaxy K Zoom. To je telefon, který zároveň vypadá jako foťák. Takže vlastně možná je to foťák, se kterým se dal telefonovat. Já teď úplně nevím, je to hodně zajímavý a reálně by mě zajímalo, jak to fotilo. Každopádně tohle je taky asi 10 let starý telefon. A úplně bych asi nechtěl tohle nosit v kapse. Vemte si, že nosíte docela tlustý telefon takhle. A když chcete fotit, tak nefotíte normálně, ale musíte něco zmáčknout. A z telefonu vám vyjede objektiv. Kámo, tenhle si pamatuju. Ježíš Maria, to byl v té době hrozný jako business telefon. To byl nejdražší telefon, který jsem v té době viděl. Prostě zepředu normálně mobil, ale mohli jste ho otevřít a byl tam jeden velký displej a klasická klávesnice. Ježíš, to vím, že to měli snad všichni jako vysoce postavený manažeři, protože na tu dobu to snad stalo 2 vejplaty, možná 3 vejplaty. To byl extrémně drahý telefon. To je jediný, co si pamatuju, že to byl extrémně drahý telefon a že byl takhle otvírací a že byly dvě verze. Kámo, to je masakr, co v té době existovalo. Ono obecně, když se na to dívám, tak Nokia se celkem zbláznila a snažila se evidentně vymyslet všechno otvírací. Ale tady je hezký, že už když jste otevřeli tuhle tu klávesnici, pod který byla druhá klávesnice, a z druhé strany té první klávesnice byla třetí klávesnice, že se vám mohli otočit display, když jste si ten telefon dali takhle. V té době si myslím, že hodně začínají takovýhle jako business telefony. Mně to teda přijde trošku jako zbytečný, ale asi se na tom dali rychle psát e-maily. A vemte si, že máte vlastně klasický telefon a takhle ho otevřete a tady máte druhou klávesnici. To muselo být na machrovačku jak svině. OK, další takováhle zvláštní Nokia N93, která byla evidentně fotomobil, protože když jste chtěli narvat klasickou čočku do telefonu v té době, tak to fakt nebylo ono. Takže to prostě v té době vyřešili jednoduše a do telefonu narvali klasický objektiv z foťáku. Když nad tím ale přemýšlím a ten objektiv je tady a takhle je display, tak to byl možná první selfie mobil, ne? No asi jo. Tohleto má 3,2 megapixelu. V té době to bylo jo něco hustýho. Tenhle si pamatuju, tenhle mobil jsem taky hrozně chtěl, když jsem byl malej. To je prostě klasický telefon, ale spodek klávesnice můžete úplně otočit a pak přesto můžete ovládat hudbu. Že tam byly tlačítka na play, další song, předchozí song, pauznutí, to bylo hustý. Kámo, Sony Ericsson V20i. To V bylo dvojitý a znamenalo to Walkman. Ten můžete tady například vidět takhle malej. Všechny telefony, co měly tohle dvojitý Včko, tak byly speciálně jako Walkmany. Myslím, že tohle byl vysouvací telefon, ale když jste ho měli zaklaplý, tak jste normálně mohli poslouchat hudbu a tady jste na to měli takhle speciální tlačítka. A dostávali jste k tomu právě i sluchátka speciální od Sony Ericssonu, kterýma jste taky mohli přepínat hudbu. A teďka si řeknete, že to je blbost, jo, ale v té době to prostě bylo něco. A fakt, kdo měl Sony Ericsson Včko, tak byl největší king ve škole. To bylo sice potom, co už byla Nokia 3310. Na to i já už jsem hodně mladý, to si pamatuju, že to byl třeba první, druhá třída, ale tohle to byl druhý stupeň. Kámo, to jsou vzpomínky prostě. Kamarád měl tenhle ten Včkový telefon. Tady je zase třeba jiná verze toho Walkman telefonu. Těch bylo spoustu. To fakt byla velká rozsáhlá řada. Tady je další. Ježíš Maria, tenhle jsem byl teda takhle klasický. Ten se mi možná líbil nejvíc, že vypadal jako klasicky, ale bylo to kámo, bylo to dvojitý Včko, ty vole. A tohle to byla ikona. To bylo dvojitý Včko a zároveň to bylo výklopný klasický.
klasický Včko. A tady byl foťák, který, ale jestli měl 1 megapixel, tak byl hustý. Jo, tohle to je ten telefon, který jsem měl já. Kámo, jak já měl z toho joysticku odřený prsty, ty vole. On byl totiž hrozně hrubej, takže se o to fakt jako ten prst odíral. A právě vzadu tady byla ta krytka, jak jsem vám říkal. A tu, když jste odendali 3,2 megapixelu foťák, tak se i hned zapla aplikace foťáku a mohli jste fotit. Kámo, tenhle telefon byl tlustej. Hlavně jste museli dávat bacha na tohle tlačítko, protože to byl internet v telefonu. 90 a milénium, tak se to nechtěli zapnout, protože byste se v kreditu neuplatili. Jo, přesně tak, v té době nebyl normálně paušál, ale museli jste mít kredit. Tohle je Toshiba G450, která se evidentně rozhodla, že svůj design telefonu udělá tak, že vepředu bude mít dva číselníky. A nevypadá to, že by byla nějak otvírací a také dost tlustá. A ten display na to, jaký to je rok, že to je myslím, že rok 2013, tak kámo, tenhle telefon je strašně pozadu, ale strašně. Dámy a pánové, tak v dnešním videu jsme se podívali do současnosti až budoucnosti, aspoň ohledně technologií na Realme 9 Pro Plus a zároveň taky do minulosti, jaký to bylo divoký, když jste si v 90kách nebo v miléniu chtěli koupit mobil. Opravdu jste měli zajímavý výběr, aspoň co se ohledně designu týče. Každopádně já jsem strašně rád, že se v současnosti vrátila taková ta hravost, že si můžete pořídit telefon, který mu se barevně takhle mění zadní strana podle toho, jestli na něj svítí sluníčko. Jak jsem říkal, určitě se nezapomeňte zúčastnit soutěže. Já ještě jednou děkuju Realme. Tady se můžete podívat na další videjka a mějte se krásně. Uvidíme se zase příště. Ahoj.